pojď stoupat jak dým až tam, kam jen ptáci mohou. Pojď stoupat jak dým až tam, kam jen ptáci mohou. Plout po nebi jen výškou být opojen, jen své sny si můžeš vzít, tam, kde vládne mír a klid. Pojď stoupat jak dým až tam, kam jen ptáci mohou. Pojď stoupat jak dým až tam, kam jen ptáci mohou. Plout po nebi jen výškou být opojen, jako dým z mé dýmky nebem pluj, za sebou nech zem a smutek svůj. Pojď stoupat jak dým až tam, kam jen ptáci mohou. Pojď stoupat jak dým až tam, kam jen ptáci mohou. Pojď stoupat jak dým až tam, kam jen ptáci mohou. Pojď stoupat jak dým až tam, kam jen ptáci z hůru k výška.
Všichni naraz ahoj dolů, jo? Na tři, dva, jedna, teď budeme volat dolů ahoj, jo? Tři, dva, jedna, teď. Ahoj! Já vystoupím až nahoře. Hradiště. Tady za náma dole, zase za náma, za zároveň máme zámek Buchlovice.
ještě i vodu nebo pivo, tak si řekněte, když tak, když budete chtít, jo? Jo, ano, ano, a je to barátem. A i manžel byl by si táhat, je to 2 roky zpátky jednoho chlapu. Pomáhal. Ano, jo? Protože zapadl a tak zháněli někoho, kdo má traktor, tak manžel traktorem byl táhat, nevím, někoho. V Moravském Písku. Někde tam na Odprostě, byli jste zapadli, už jste měli naloženě a někde se tam prostě zapadli, tak zháněli někoho, kdo jí vás vytáhne, tak manžel tam tak byl. Ano, já, takže děkujeme ještě jednou zpětně. Držte, takhle se otočte, jo? Držte, jo, protože vám ten foťák mohl vypadnout, když to s náma trošku. Držte se pevně, jo, dvěma rukama. Držte se opravdu pevně, dvěma rukama. Držte se, ruce všichni v koši a pořádně se pevně držte. Pořád se držíme, když tak přidřepněte ještě trošku. Vy jak přistáváte poprvé, vy to už víte, jak se vás právě přistává. A všichni zůstaneme tady v koši, jo, v balónu. Nikdo prosím vás neopustí koš, protože by se balón odlehčil a mohli bychom ho odletět, jo? Prosím tě, všichni vypadá pořádku? To pole, to v pořádku, jo? Není to nějaký mokrý nebo všichni něco? Všichni dobrý? Jak jsem viděla, jak jste se lekli, že tam prvním dotoku. To je suší, ale právě nevím, jestli tam z vrchu nevede za tím lesíkem tady, co je přede mnou, dobrý? Nějaká cesta. Všichni pořádku? Jo.